Když moc je to, co chceš. Tahle žena je dobrý úlovek. Láska možná není nejlepší způsob, jak ji získat. Stala se s mou kamarádkou, abys ode mě získala Lorenza. Zamiloval jsem se do Laurity. Zvláště, když každá sleduje stejného muže. Proč musím tak dlouho čekat? Hele, co blázníš? Nenechte si ujít poslední epizodu Lorencova žena ve všedních dnech na Zone Romantice.